Ještě pořád. No tak přátelé, zdravím vás, tady Maťu Myšík a dneska v kytarové zbrojnici unikátně můj tatínek. Čau. Unikátně, pravda, že on Maťo bydlí opatrovejš než já a pro mě to je někdy takový. Dneska jsem šel až ze zdola nahoru, jak jsem trošku udýchaný, takže jsem na návštěvě u svého syna Maťa. No přátelé, a dneska si budeme povídat o kytarách trošku jinak samozřejmě, neočekáváme, že táta tady bude vyprávět o nějakých aparaturách a krabičkách, ale na co se můžu tak jako těšit třeba diváci? No to uvidíme, no, tak podle toho, jak se budeš ptát. Nějaký historky vytáhneš nějaký, kytám. No nevím, jestli si vzpomenu, já jsem postarší, že, takže snad si na něco vzpomenu. No. Spíš to bude takový o těch situacích a těch kytarách. Oni jsou jako ženský, jako i pěkný, že, takže já jsem za život taky vystřídal pár kytar, takže možná tak nějaké. Je přiblížím nějakým jiným způsobem než odborně. Výborně, přátelé. Takže jdeme na to. Tak vítejte, přátelé, u dalšího dílu kytarové zbrojnice. Dneska teda s mým tatínkem a já tady mám pro tebe takový dárky od partnerů kytarové zbrojnice. Budeš mít druhý Vánoce vlastně. Jo, ty brďo, se docela těším. No. Víš, je to tekutý. Hele, není. Hele, máš tady literatura. Nějaká literatura od partnera Jasná věc, tak ti posílají takový dárek s překvapením. Vůbec nevím, co tam je. A mám si to dát pod příští stromeček? Já bych to rozbalil klidně hned. Hned, jo, klidně tak to jdem strhej. Svůj papír odazvy dá Humans Prague of Prague. Lidé Prahy. No, to je brďo, tak to je prýma. Poznáš lidi, které vůbec neznáš. A je to češtině. Je to češtině. Tak to je úžasný. Tak to jsem zjeroj. No ty, tak to si počtu, kde je kdo. Spoluobčany pražské. Ano, a to je moc pěkně. Jo, vypadá to hezky. Teda jsou tady fotky, jeden mladý, jeden starší, ten samý. Jeroste, ano. Tak jo, tak děkuju sponzorům. Tak potom tady máš prosím tě druhý dárek, který je takový muzikantský od partnera Vidara, co vyrábějí kytarový záležitosti. Tak oceňuji hlavně pytlík. Pytlík je skvělý, ten se ti bude hodit i na ježdění jako no, po koncertech. No. A v něm tě čeká pár drobností. Jo, hele, ty brďo, vidíš to. Já máš ty kabel. Kytarový kabel, tak ano, ten se hodí vždycky, protože zrovna minule chlapci říkali, jej, kde je ten Láďův kabel. Tak a možná v tom pytlíku je ještě něco, ale když si tam hrábneš ruku, tak já to podržím. To je jako nějakou placku. Ano, furt pozdravuji kytaráře, skvělého kytaráře. Tak, tady je ještě, trsátka ty nepoužíváš moc. To ti můžu nedvěnovat. Tak jo, tak trsátka si nechám, to prosím. Ano, ty se tady rozdělíme, ty. Tak, ty sponzorský. Tady ještě jsme byli u furcha, tak posílají takovýhle triko. Jo, jasně. Je. A je to XL? Je to XL. Jo, XL, tak to je dobrý. No. Tak. A je to i takový jako vkusný. To jsem si právě říkal, že by se ti mohl líbit. To bych mohl i použít, jasně. Jo. Tak, a to je od mého narození? Ne, to je od... Ano, 80. Furk začal vyrábět tady. Ano. Od narození pana kytar Furk. Tak děkuju, opět děkuji. Ano. A ještě tady prosím tě od našich přátel z prodejny Alexin. Jo, no tak. Posílají ti tvoje oblíbené John Pierce. A to teda zrovna ve chvíli, kdy potřebuju, protože už, no jasně. Náš oblíbený obchůdek nahoře v Dejvicích, jo, viď. Zdravíme kupy Petře, s Alexin. Petře, děkujeme. Teda já děkuji. No tak jo, tak obdarovávání máme za sebou. Tak moje sebevědomí stouplo, obdarovaný je vždycky trochu šťastnější než neobdarovaný. No ještě tě kole z Lehonka tě vyspovídám. Jo, aha. Vzpomeneš třeba, kdy jsi poprvé vzal kytaru do ruky? No, kytaru do ruky jsem vzal snad ještě někde v parku. Myslím, že to byl, jak on se jmenuje, Láďa Lahoda, tak hrál s Pilarovou posléze, bohužel tragicky zahynul na letišti tenkrát, když to letadlo chytlo. Ale ten mi ukázal pár prvních akordů, základní E-dur, že jo? Aha. A pak a tak dál.
Takže v parku, no, jsem parku držel poprvé kytaru a mě uchvátilo teda hlavně to, jako, že tam bylo hodně děvčat okolo. Takže já jsem si říkal, jaká byla motivace teda. Takže děvčata, no a pak jsme ještě s Petrem Rajčincem, mým kamarádem, na 9 let jsem měli takový jako hudební sdružení, my dva, a pak ještě se k nám přidal jeden takový kamarád, který měl pionýrský bubínek, jo, takže jsme... To byly kapela normálně. No tak skoro kapela, že jo, španělky, a tak jsme vyřvávali takový ty písničky, měla vlasy samou loknu, takový ty semafory a různý, a pak já jsem zpíval Jailhouse Rock, ale v takovém jako pseudo, jako Duva a tak dále, takže jsme uměli asi 5-6 písniček a to nám v tom parku vystačilo vždycky na to, než nás třeba někteří svými tvrdými pohledy jako vyhnali někam v hlavičku dál, nebo tak. Ale tak, takže to bylo to, tak začátky v parku, no. Ale vydržel si a... Vydrželo mi to dneška, no, to je pravda, no. Zhruba i stejný počet akordů mi vydržel. Jo, to vás naučíme, přátelé. Není jich mnoho a od mistra, kdo by nechtěl se naučit základní 3 akordy, že jo? A ještě teda ještě jedna taková jako perlička, vlastně to se mi jako by líbí, že všichni tě znají jako písničkáře, co se doprovází na kytaru, ale ty jsi vlastně měl období solového kytaristy, viď? No to bylo velmi krátký, to bylo a taky v takové situaci, kdy jsem vpadli Rusové, čili 68. a srpen, že jo, a prostě bylo to takový dramatický a spousta hudebníků se jaksi vydalo na cesty za hranice, protože to bylo ještě pár dní možný vlastně jenom odjet bez žádný doložky a bez žádného povolení, prostě hranice byly otevřený, tak Petrovi Novákovi se rozpadla skoro, no, pár základních členů emigrovalo, takže i kytarista a tak jsme byli v Redutě a tam jsme si tak jako on truchlil a my jsme tam psali ty plakáty proti bolševický, že, a proti ruský a pak jsme chodili vylepovat a on pořád truchlil a pak říkal, no hele, já mám kšef v září do Finska, nemám kytaristu. Se říkal, Petře, neboj, samozřejmě už jsme měli v sobě dohromady litr vína, tak jsem mu řekl, já ti to zahraju a říkal, dobrý, tak jak jsme domluvený, a teď já jsem zjistil, že já neumím rád na kytaru, já umím rád ty akordy a tam byly nějaký i sola, že? Takže jsem se musel tak nějak jako, což jsem udělal, i chvilku jsem cvičil i stupnice tudíž, takže tak a pak jsem to turné docela tak jako odehrál, pak jsem ještě asi, co jsme přijeli po měsíci nějak zákonec září, tak ještě říjen, listopad a pak jsme s Radimem a s Jirkou Kozlem a s Vladočechem založili Blue Effect, takže pak už se mi zase kytaru odložil jenom jako doma na stojána a tak, ale první kytaru jsem dostal od maminky vlastně k narozeninám a to mě bylo asi 8 a to byla taková ta z bazaru, víš, španělka, rozvrzená, trošku otřískaná, tak nějak, no, tak jsem to nějak se pokusil naladit přibližně a pak jsem začal doma vyřvávat nějaký ala songy, takový improvizace nebo něco a máma mě s tím vyhodila na balkón a tak jsem řval na balkoně a tam zase lidi začali zvát na mě, ať už to nechám. Tak jsi šel do toho parku pak. Pak jsem se posléze pak přemístil do toho parku. No. A ty jsi ještě zmínil Radima a ty jsi vlastně říkal, že ti taky jakoby celkem dal takový jako nějaký jako lekce nebo ti naučil vlastně. No, ne, tak třeba byl čas, někdy třeba na hotelu nebo tak jsem přišel za ním a jsem říkal, Radime, já nevím pořád jako ten hámul, jak mě to tam nějak ty prsty nejdou poskládat patřičně, jak on mi to tak jako trpělivě ukázal, jo, ještě mi k tomu zahrál tu stupnici, že jo, a to nebylo takový, jako že by to bylo pravidelný, nebo jo, nebo že by mě učil hrát na kytaru, ale v průběhu, jo, těch chvílek, tak jsem se občas nějak dozvěděl o nějakých taky dimenzovaných, jako různý takový ty, že mi poradil jak na to a v té harmonii se trošku orientovat. Tak přátelé, jdeme na ty kytary, jo? Jo, no. Tak může. Jo, tak první kytara. Pořád hraje. To je ještě na to, že je to taková babička, no, už. Ono to tam u nás leželo v Adamově pokoji, takový, jako, jak bych to řekl, jako zanedbaný dítě v koutě a
ty jsi to nějak hezky teď upravil, vyčistil. Jo, dal jsem tam nové struny. Struny. A normálně to kytara, která ještě pořád hraje. Tak to jsem docela, to ti děkuju, teda myslím i za Adama, protože on taky nějak tam měl asi dvě struny prasklý, kterých si asi 4 roky nevšiml. Jo, byl to takový kytar. Jo, tohle byla vlastně jedna z prvních jako akustických kytar, jako takových těch pořádných. Jo, že vím, že jsem tenkrát, to už bylo, to jsme byli po nějakém tom období, před ETC, myslím, že jsem zpíval s Lubošem Andrštem z jeho kapelou Energit a tam jsem už moc nehrál, ani moc pak nespíval, protože Luboš měl takový období ovlivnění jazz fusion, nebo jazz rock jsme tomu říkali, já prostě hrál takový ty dlouhý instrumentální skladby a já jsem tam párkrát zaspíval, pak jsem seděl v šatně a pil panáky, takže se přiznám, že mi to tak jako nevyhovovalo úplně. A takže jsme založili s Láďou Padruňkem a s Petrem Pokorným jsme založili vlastně ETC a tam jsem nějak pocítil potřebu vlastně hrát jako trošku jako akustické věci, takže jsem poprosil Frantu Francla, který tenkrát jako měl možnost jezdit do Anglie, protože byl ženat s Joan Duggan, jako britskou občankou, manželka, bezvadná ženská, bezvadná zpěvačka. A jeli do Londýna, tak jsem ho poprosil, jestli by mi nekoupil nějakou jako dobrou španělu, ale měl jsem jenom 100 liber, jo. Takže ta kytara vlastně je jako v té době byla úžasná. Já jsem tady takový piezo snímač, takový zvláštní, který má do dneška olinné skleba na violončele, na tom samodomo. Jo, takhle taková šňůrka. No, tak na tuhle kytaru jsem vlastně, s tou mám takovou jednu historku, jsme předskakovali před Rolling Stones a já jsem přijel na ten Strahov, Mirda pro mě přijel tím svým nějakým žigulikem, nebo co to měl za auto, náš technik, a já to vyndám futrál, že jo, tam na tom velkém pódiu a odevřu a najednou zjistím, že tam ta kytara není, protože jsem samozřejmě velmi poctivě si tam dával večer předtím nové struny. A ona zůstala na gauči, a ten futrál byl tam natolik těžký, že se mi zdálo, že to tam je. No tak pak jako Mirda sjel domů k nám, ještě přivez teda jako basu piv, protože to Plzní, protože oni nám tam dali nejdřív nějaký Foster Beer a to bylo jako bezvadný pivo australský, ale pak řekl, že to není pro nás, že to je pro tu předkapelu. a nám tam dali nějaký Beck's Beer a to bylo hrozný, co se nedalo pít. Takže když Mirda ušel pro mou kytaru, kterou jsem zapomněl doma, tak přivez basu vychlazených Plzní, takže a jinak to zákulisí bylo úžasný, oni jsme měli šampaňský a ovoce a jídlo a všechno, a gauče a tak, ale takže já jsem tam hrál pak na to dělal tu kytaru, ale pointa ještě byla v tom, že jsem tady měl takový ten piezo snímač, takový malinký, a tady byl takový ten mini jack, jako jsou třeba na sluchátka, nebo jo, prostě takový a teď a zapomněl jsem šňůru, že? Vůbec jsme nebyli nervózní. Takže že jo, ty technici od stovu řekli no, don't worry, že jo, prostě, že no problem. Takže tak přinesli, jestli můžou do toho zasáhnout ty kytary, tak oni by se namontovali takový jako velkou samici na jack a dali mi teda opravdu dobrou šňůru. Jo. Takže jsme ten koncert jako mohli odehrát v pohodě a dokonce jsme měli zvukovku, takže jsme si to tam nastavili úplně, že ta španělka hrála senzačně. Ty pamatuješ, že všichni jako z toho byli úplně vyplesklí. No, jako a to jsme hráli na půl výkonu. No, jasně. Ale že ten na tom pódiu přímo ten zvuk. To bylo neuvěřitelné, protože samozřejmě nejenom, že byli odposlechy, jak jsme zvykli jako před náma, ale byly odposlechy i ze stran, takový ty side feely, že a pak jako byly ze zhora ještě a pak byly spod pódia. Tam byl takový jako rošt, no, takový, myslím, že Paulovi tam upadlo trsátko, nebo Kubešovi. Kubeš, kurva, kde je trsátko? ale hrálo to i ze spoda, takže my jsme byli opravdu ve zvukový lázně. Hmm. To jsme v životě nikdy už předtím samozřejmě, že ne, že jo, ale to byl takový ten rozdíl, jak myslím, že Mayer píše, jako ten rozdíl toho mikrobusu, který přijíždí k Apollo, jo, jako tak to byl takový ten rozdíl, aparáty jsme byli zvyklí něco na ten způsob, jako Škodovka versus pak, jako no, prostě, jo, jako tohle monstrum obrovský, ne, tak to bylo pěkný, no, tak tohle zažila tahle kytara se mnou, ano. Tak jo. Moťo se šikovaný, čeče, to hraje docela, co je. Jo, dobrý. Ještě to pořád.
prsty nezejdou, člověče, jak je to. To je nezvyk, no. To je. Ale taky vlastně za tuhle kytaru víceméně můžou Rolling Stones, protože když jsme, že jak už jsem zmínil předešlé kytaru toho Fendera, že jako se osla ta kytara jako moje tenkrát na Strahově, že? Ale Keith Richards hrál hodně akustických pecek v jejich setu, jako při jejich koncertu, jako na tohle Godena. On měl takový, trošku jinak vypadal samozřejmě, ale prostě mně se hrozně líbilo, že vlastně tahle kytara, která je to prkno, je tady takový struník pod tou horní deskou, který rezonuje, takže vlastně ten zvuk je přibližně akustický, ale v kapele. Jo, no, takhle to zní fakt senzačně, no, takže jsem nemohl jinak, než že díky Praha Music, který vlastně měli tenkrát zastoupení od Godena, což je myslím kanadská firma, že jo? No. Takže jsem tam nelenil a odešel a nakoupil a byl jsem rád, protože při těch koncertech to znělo velmi, velmi příbuzně v tom souzvuku kapely jako akustická kytara a Nevas bylo to, protože ty španělky, přesně, no, jako jak jsem měl i třeba ten piezo s ním až, tak to vlastně jako na tu španělku s kapelou hrát jako moc nešlo, protože to se dostávalo do vazby, no, v tom odposlechu. No. Takže tohle to mě uspokojilo na mnoha léta, no ale všeho je jednou dost, že? Takže jsem ji pak jako odložil a koupil jsem si opravdu jako v té době a i na svoje finanční možnosti jsem si koupil konečně jako akustickýho Gibsona, no, protože to byl můj sen a byl jsem přešťastný. Ještě teda tady k tomu Godinu, já si pamatuju, že vlastně jako to bylo fakt celkem dlouho, třeba 10 let to jako. No dlouho, bylo, no, dlouho, no. A i vlastně Franta Černý z Čechomoru, tak jeho jakoby no. Měl. Myslím, že ano, no. Určitě, no, to měl bílýho, to byla taková éra tady. No, byla to éra, ale jako v podstatě jako ta kytara je velice jako šikovná z těch důvodů, jo, jak jsem už jako předeslal, že fakt to hraje bezvadně v tom souzvuku kapela Nevas Beatles a ten zvuk, ještě tady samozřejmě jsou možnosti různý variace, jakoby víc basů, středů, jo, člověk si to může skorigovat ještě, jak se mu to i líbí. Ten equalizer, jo. Tak jo, no, takže je to jako kytara, která prostě v té rockové muzice má svůj smysl a nejenom, myslím, že i v country se to používá. Jo, takže prostě je to fakt jako dobrý nástroj pro nás, co na kytaru nehrajeme nejlépe. Ale třeba se na ní podle mě moc neskládal, veď? Nebo že by si seděl s ní a hrál. To nehraje, no. To je to prkno. Takže doma ne, ale jako na koncertě ano. Tohle je kytara, kterou jsem si pořídil, když už jsem byl trošku solventnější, protože jsem odjakživa toužil mít Gibson kytaru. Že? Takže tohle je takový, tomu přezdívali model BB King, ono to tady má nějakou značku, to vám pak jako Maťo prozradí, přímo to číslo výrobní a tak dále. A musím říct, že na tu jsem hrál hodně dlouho a je to taková, no přesně BB King, jo, čili více mě bluesový nástroj s výborným snímačem. Bluesová kytara, i folková, i rocková. Na to jsem hrál hodně dlouho. Taky to není vidět. Hodně dlouho, je hodně poškrábaná, jak jste si všimli. Teda není poškrábaná, ten lak jako popraskal, ale mě se vlastně nechtělo do toho jít jako nějakou opravou, protože ten zvuk, myslím, je pořád jakoby na to, jak je to starý nástroj, tak je dostatečně dobrý. A hlavně snímaný elektricky hraje velmi rovně, ta kytara hraje bezvadně, jakoby,
jako přes snímač a do PAčka, že jo, a tak dále, takže myslím, že velká spokojenost. Opravovaný byl akorát jednou, tady ta samice se nějak vyvyklala, má to bezvadnou mechaniku tady tu jako naladění, protože jde velmi pozvolna, jo, takže opravdu tam jako je to jako v podstatě dokonalý. No taky to něco stálo, že jo. Už si nepamatuju kolik, ale od Praha Music jsem dostal tenkrát slevu. Takovou docela velmi příjemnou, takže jsem jim vděčen a teďkon ten nástroj vlastní můj syn Adam. Láme dívčí srdce, no tak Gibson, že jo. No, hvězdičky to bylo. No jasně, to takový trošku jako no, blues, ale no, jako Amerikán, takže je to nástroj, se kterým jsem byl velice spokojený. A proto jsem si pořídil ještě teďkon ku stáru ještě jednoho Gibsona. No a proč vlastně došel k tomu, že jsi se rozhodl jako pro novou kytaru? Protože jsem začal hrát víc takový, ne víc, ale jako poměrně dost, to akustický trio, víš? Jo. A tohle to hrálo bezvadně v kapele, ale přece jenom jsem zatoužil, a to sice na základě našeho jednoho zájezdu do Kanady s Pavlem Skálou. Jsme hráli v Torontu, byl tam se jako naskytl takový kamarád Luboš a ten měl toho Gibsona právě, kterýho jsem si pak posléze pořídil. Je to ten model 45 a to hrálo tak senzačně, jak teda se snímačem, tak i akusticky, jo, takže jsem se natchnul a řekl jsem si, že čas nastal jako na změnu a tohle jsem teda věnoval Adamovi, jak už jsem řekl a teda přesunul jsem to vedle do pokoje, že? a pořídil jsem si dalšího Gibsona, kterýho vám za chvilku ukážeme. A je vlastně vtipný, že v podstatě ty jsi se žádný kytary nezbavil, veď? Vlastně ne, no tak proč kytary, vlastně? Tak já myslím, že ty nástroje, když jsou doma, tak vlastně a když hrajou, že oni jako nic jim nějak jako nebyla nutnost i zaplať pánbu jako je prodávat třeba nebo tak si myslím, že když je podědíte, tak třeba ještě na to budete rád. Tam ale každý vlastně, no, Adam, no, já, Eva. No ano, jasně, když Evo popadne nějaká tvůrčí chvilka, tak popadne nějakou z našich kytar. Ty kytary slouží jako v naší rodině, jako doprovodné nástroje všem. No tak jo, tak si podíváme teda na tu poslední. No. Tak jo. Vlastně můj poslední, druhý Gibson, poslední kytara, kterou jsem si pořídil a jsem s ní přímo nadšený, protože hraje samozřejmě výborně jako akusticky a pak samozřejmě i přes to PAčko, že přes to zesílení, přes snímač, tak má nádhernou barvu. No. Je to takový, i proti tomu Gibsonu, tomu a la BB King, no, tak prostě tak to přece jenom tohle je takový jako barevnější. Přesně, no, v Kanadě jsem si na ní zahrál Luboš Hulka, jí měl a tak se mi to hrozně líbilo. Takže pak mi jako dovezl z Kanady, takový jako z bazaru. Přímo v bazaru, jí koupil on z Havají naše. No, on mi přivezl, no, za takovou jako slušnou cenu a takže byl na mě hodný a musím říct, že jsem s ní spokojený do dneška, přímo nadšený v podstatě. Takže tak. Hele, a třeba byla i ve studiu? Jasně, no, byla i ve studiu na ztraceném podzimu, tam zazněla. A je důležitý, že na koncertech, víš? Jako. No, a i to trio, že, ten takzvaný čuďák, jak tomu říkáme, tak tam to prostě jako... A já jsem teda, že tam ještě, no, kolik, půl roku
zpátky jsem hrál 12, jo, takže ještě jo, tloušťku, jo, bez jo, mluvím, ano, podotýkám, ano, šířka nebo tloušťka strun, ale taky jako náročný na umáčknutí, no, takže jsem pak ustoupil, takže teď tam jsou 11, ale má to tu výhodu, že tenhle nástroj vydrží být naladěný celý koncert, jo, což je senzace s malinkýma niancema. Takže to je prýma, že když právě se třeba hrajeme ten čudák a já to tam mydlím, prostě ty backlighty, tak vlastně v podstatě vůbec nemusím dolaďovat akorát o pauze. Jo. Takže to je výborný. No. To je, že to není přerušovaný, že člověk se nemusí soustředit. No. Ještě to má tu výhodu. Pro mě. No jasně, jak se věnuješ těm lidem. Že No. Takže tak to s tím nástroji jsem velmi spokojený. Hele, já se chci ještě zeptat, poodhalit divákům tvou unikátní kytarovou techniku, takzvaný letenský dloubák. Za to si musím vyhrnout rukáv. Ne, no tak to spočívá v podstatě. Třeba když hraju tyhle ty blues, tak já mám tady tu malikou hranu jako pořád opřenou jako na těch strunách. Jo. Takže nehraju tím správným způsobem takhle ze zvora, že položená ruka, která je uvolněná v zápěstí, ale já si to takhle tlumím a ta ruka vypadá jako že je taková jako ohnutá trošku, ale má to smysl, jo. Tak jo. Jo, prostě... Jo, že to je tlumený, no. Že vlastně si pořád přetlumuješ. Přetlumuju, no, že kvůli tomu rytmu, jo, prostě. Jo, že to prostě... Takový na půl perkusivní trošku. No, tak protože já vlastně v tom čuďáku hraju víceméně jakoby ten základní backlight takový trochu, samozřejmě čím líp jsem v kondici, tak tím líp, to je i rytmicky, samozřejmě škodolibí hudebníci vymysleli letenský dloubák. Že to je speciální. Já si to přesně pamatuju, Pavel stál a kuci. Jo, ale to mě nikdo neučil, mě to takhle jako začalo bavit, jo. Jo, prostě když... Tak mi to takhle vyhovuje. No. Tak už jsem to byla si... taková mikrolekce. No, to jsou takový kytaristi, jako třeba Hendrix, taky vlastně víceméně vypadalo, jako, že to je neuvěřitelný a hraje, jo, že nemá tu ruku postavenou jako správně, jo, tady opřený o palec, ale že prostě to drží jako lopatu trošku. Já taky, jo, já jsem taky k tomu přišel jako samouk, takže jsou to samozřejmě pro dobré kytaristy zlozvyky, ale tak já se... Já se jenom doprovázím to moje vykřikování si tak nějak, takže mě to takhle jakoby dostatečně vyhovuje tahle ta technika legrační možná. Takže když někdo by chtěl se to inspirovat, tak letenský dloubák. No, by mohl být zařazen do učebnice. Ano. No ne, to třeba, když Radim viděl, jak já držím tu kytaru, tak říká, hele, to takhle nemůžeš. A bohužel mě to neodnaučil. Já jako říkal, to musíš tak, no tak jak kytarista, že jo. Musíš, z toho nefungovalo, no, to. Radim Mladík taky vlastně studoval konzervatoř jako kytaru, taky ho vyhodili, já nevím, který myslím ve druhém ročníku. Spousta vlastně mých kamarádů, hudebníků, třeba Honza Hrubý taky vyhozený z konzervatoře, že jo. Konečně můj syn Adam taky vyhozený v druhém ročníku konzervatoře. Takže. Já jsem se radši na něj nehlásil. Zdeněk Juračka taky, viď. Takže z těch vyhozených se stali pak posléze jakoby velmi dobří hudebníci. Takže... Budíš to inspirací pro ty, který... Ne, kamení... bych to nedoporučoval, ať si do studia. Jde to jakkoliv. No, jasně, ale dneska už je i třeba ješkárna, viď, takže výborná jako škola. Já jsem vlastně chodil na něco podobného, jako lidová konzervatoř, jsem mu tomu říkal za bolševika. Taky jsem 2 roky chodil jako do školy, pak jsem to toho nechal, protože jsme měli asi 18 koncertů měsíčně, tak už jsem to pak nedával. Ale pak jsem chodil paní profesorce Klikový na zpěv a jako zaplať pánbu, paní profesorka mě dovedla k tomu, že i s mým handicapem zdravotním astmatem jsem vlastně jako dával ty náročnější stavy, jo, že jsem prostě, že umím dechat, jako opřít dech jako o tu bránici a tak dále, tak za to jí jsem velice, a nejenom za to, jako
jako ona říkala, z vás nikdy nebude kantilení zpěvák. Pochopila, paní profesorka byla moudrá žena. A je ještě, takže jí děkuju. No, tak jo, tak máme kytary a dáme závěr. A... Jasně, se rozloučíme. Tak jo. A já půjdu na jedno. Tak, přátelé, a je to za náma. Kytarová zbrojnice s tatínkem Vladimírem Mišíkem je za náma. Jak jsi to užil, co? Jo, dobrý, no, to víš, tak já nejsem takový ten výřečný typ, jako někteří moderátoři třeba jako ty. Víš, takový naspeedovaný, já moc ne. Kustáru, ale tak snad dobrý. No, no a přátelé, máme tady slibovanou soutěž. Vždycky v kytarové zbrojnici dáme takovou krátkou soutěž, která má sice jenom jako měsíc trvání, než se vyhlásí vítěz, ale tak kdo z vás to stihne, tak může něco vyhrát. Tak se do toho pustíme. Ti také budu předávat vždycky ty dárky. Jo. Přijat, já nebudu rozbalat, aby to bylo překvapení. Ne. To je jenom tak, hele, tak přátelé, od partnera Jasná věc, který tátovi dali tu knížku na začátku, tak přispěli takovýmhle od značky Sony, takovej reproduktor, který si můžete připojit k telefonu nebo k počítači a můžete si pouštět nějakou muziku. Já to takhle aspoň trošku vybalím. Hele, jako ještě dílej. Jo, to opravdu. Víč? Má to... Hraje to takto? Hraje to, no. Takže... To je úžasný. Takže celkem lákavá cena, přátelé. No, od partnera Jasná věc, taky si podívejte na jejich web. A hele, tady ještě album Ben Cristoval v digitální podobě, takže ke stažení jeho nová deska. To je budoucnost, čím dál tím vošklivější. EP kontakt. To je strašný. Místo LPček, jo, tak CDčka. A teď už jenom taková krabička normálně. A tam bude nějaký kód, hele, a máš tam fotku podepsanou. A je tady, hele, Ben je tady podepsaný. Aspoň něco, jo, aspoň nějaký obrázek. Třeba pro fanoušky Bena to bude fajn. Každopádně děkujeme, jo, to je super. Jedeme dál. Takže další cena do soutěže je tričko od, ano, hele, koukej. Jolana. Jolana. Jo. To ještě existuje. No právě, hele, má Jolana jede, dělají skvělý kytary, mají obrovskou továrnu prostě v Hořovicích. Aha. Krom toho se tam dělají kytary, no, kytary pro další značky do celého světa. Takže je tady triko od Jolany. Podívejte se určitě taky na jejich stránky. A mrkněte, co dělají za kytary, protože jsou skvělý, že jo. No, co máme dál? Už obligátně, kdo sledujete, tak víte, že tady máme od Vidary kvalitní kabely. Takže je tady jeden nástrojový kabel Vidara. Prý v tom nějaký stříbro, hraje to líp než všechny kabely. Než ty ostatní kabely, no to říkají všichni. Že jo, víc? Tak tohle je ten případ, samozřejmě. Ne, tak kabel se hodí, je dobrý. Vidara je dobrá značka. Tak. Hele, pak tady máme tady takzvaný testovací balíček od Janíček Pix, což jsou trsátka od pana Janíčka v Čechách vyráběný, nylonový. Dělá to úplně skvěle. Máte tady všechny druhy, jo? Jako ukulele, mandolína, různé tvrdosti a tak, takže si můžete vyzkoušet, který vás budou bavit. Jejich výhoda je, že vůbec neklouží. Normálně, když se člověk potí, on má vychytaný ty drážky. A prostě oproti jiným trsátkám to nějak jako udělal, takže to opravdu drží a prostě jak přilepený. Nemám zkušenost. Kytaristi samozřejmě ocení jako ty, co jsou. Yes. Prsty máme taky odničo. Máme nechty, prsty. Ale jakož táta svůj patlík nechtěl, tak... Ne, počkej, já si ho vemu. Jo. Teď jsi mě navnadil, že bych to mohl zkusit, víš, jo, jako tu stáru. Člověk by měl zkusit skoro všechno, co jde. No, tak jo, víš. Kromě tvrdých drog, ale já to zkusím. Tak dobře. A teď jsem pomyslel na Pavla, víš, jako skálu. No jasně, víš? Ale tam kluci samozřejmě užijou. No, tak, jo, na kapelu, víš, aby chlapci... Můžeš rozdávat, když tě budou zlobit, tak jim dáš trsátko. Když budou hodný a budou rád dobře, dostanou trsátko. Bude jak pejskovi vždycky jako sladké. Nesnižuj to, trsátko. Ne, trsátko, jo. Takže jenom jeden teda, pak když můžete vyhrát od pana Janíčka, jo. Tak, jedeme dál. Pak tady máme tady, přátelé, opět stejné tričko, jaký dostal táta, můžete dostat i vy. Ano. Kytary Furch. Ano, kytary Furch, jo, krásný tričko
s časovou přímkou 81 až 2018. Jo? Kytary, akustické kytary Furch. Děkujeme, děkujeme za podporu kytarové zbrojnice a tady máte tričko a ještě tady máte podtácek. Jo, a, to se hodí, ano. A na něm je ještě nějaký katalog jako nalepený, to jsi nedostal, ne, to ty máš kytar dost, no. Ale tak, takže jo. Tady je takový, tak, jo, samolepka Furch. Zapomněl. Jo, tak pak tady máme od našich přátel z prodeje Alexim a zároveň je to i česká značka Lee Hooker, který dělají kytary a skvělý kytarový efekty a různý takový drobnosti, tak posílají balík akustických strun, jo, takže struny Lee Hooker od... Light, to jsou to jedenáctky. Jedenáctky, no. Ale kdybyste... Dobrý, hraju taky už na jedenáctky. Hrál jsem dlouho na dvanáctky, ale přece jenom stáří. Měkčíky, struny budou. Lee Hooker, Lee Hooker. No a pak tady máme na závěr. No a pak tady teda, a to bys mohl uvést ty. Počkej, proč já? Nebo uvést. No je to dárek od tebe, že? No je to takový to CDčko, jednou tě potkám. Poslední tátovo CDčko. No poslední, já doufám, že... Jako v řadě. V řadě poslední, no ano, no. Ještě bych možná někdy něco ještě, ale každý. Uvidíme samozřejmě, no takže... Takže to je takový dárek jako od naší firmy Stop Promotion a tak si to pustěte. No. Má to těch nějaký nominace na jo, děli. Jo, ale je fakt povedený, mně se strašně to nemusí líbí. Říkat. Mně se líbí, tak to. Fakt, jo, to je dobrý oci na slyšení. Ale i mladým se líbí. Možná tě ukecám, že ho i podepíšeš, co? Ano. Dobře, tak jo. Já si tady samozřejmě ještě přihraju políčičku, teda bohužel ještě je to z roku 2016, ale už točíme nový s kapelou Gingerhead, nicméně tady je naše starý EPčko, tak to vám k tomu přidávám CDčko a potěšil, nebo vám neznáte Gingerhead třeba, tak si poslechnete a tak. No tak jo, tak soutěž máme za sebou. No na závěr ještě určitě bych rád pozval třeba na tvoje webové stránky, ať se lidi podívají třeba na koncerty a no, tak. Na Facebooku máme něco. No. Na Facebook, jo. Spíš Facebook, ty webovky jsou takový polomrtvý. Co no jasně, no. Dneska ty jedou ty Facebooky, takže podívejte se na Facebooky, ty máš dokonce svůj Instagram, viď? Jednou za půl roku tam dám nějakou fotku, když ležím na gauči a tak nějak přemýšlím o životě. Ale to může být celkem jako zábavný. Určitě vás taky chci pozvat na svoje webové stránky maťomyšík.cz, samozřejmě Facebook a Instagram, tak tam prostě můžete najít nějaké aktivity. Třeba mezi váma se objeví někdo, kdo by opravdu hrozně chtěl podpořit kytarovou zbrojnici, tak můžete na platformě Patreon, tam se můžete přihlásit a být jako patronem vlastně toho, co dělám, takhle, těch videí a tak, a poslat mi třeba, nevím, jednu stovku za měsíc nebo tak, ale prostě když je víc patronů, tak pak už je to fajn a já se tomu můžu mi věnovat samozřejmě mnohem intenzivnějš a dělat těch videí pro vás víc a víc. Tak kdybyste chtěli, tak máte tu možnost. No a samozřejmě, kdo jste tady poprvé, tak na YouTube, tak tady můžete dát odběr toho kanálu. To je důležitý, všichni musí odebírat. Všichni musí být v nějakém kanále. Ano. Nebo na nějakém kanále. Na nějakém kanále, tak můžete být na tom mým třeba. No. A napište nějaký dotazy, co vás zajímá, já vám to určitě tam zodpovím, nebo kdybyste měli na tátu nějaký dotaz, tak se ho pak zeptám. A on se zeptá mě, já mu pak odpovím, no, a on za mě odpoví. A nějak zprostředkovaně to zvládneme. No. Hele, no tak já ti děkuju za takovýhle... Ještě, že bydlíš jenom opatrově. Víš, no. To bych se taky nedočkal. Tak jo, tak přátelé, děkujeme za pozornost, mějte se krásně, hrajte na kytary, dělejte muziku, choďte na koncerty a mějte se rádi. Že? Jo, radujte se. Tak jo, ahoj, čau.